Vítáme vás oba dva z Okýnka. Jsme taková ta dvojka, kterou asi znáte z internetu a z televize, jak komentuje kreslený videohry. A jsou vlastně dva týmy, které si jinými slovy potřebují nebo chtějí dát na držku, ale tím, že jsou vlastně hospody zavřený, tak nemohli spustit žádnou hospodskou rvačku a tak jsme řekli, že to vyřešíme alespoň takhle online. IG vlastně tohle to vymysleli hrozně dobře, protože oni nemůžou být čtvrtí, když hrajou jenom dva týmy, jo? To je vlastně hrozně dobrý. To je pravda, to je pravda. Když Vardo Drakanova má hodit. Jo. Tak ne. Holy shit! Get wrecked, boys! Podle. Tak pojďte reset a pojďme toho draka. Holy! Červona? Flajka. Flajka! Je tady Nevada! Ten má katalysm, ale se zemře. Je to trade kill za kill. Dobrý, jdeme do dalšího, do dalšího. Ty vole. Pro mě začal budík, ty vole, se podíval na budík. Kde se fajtu? Jasný, no to. To bylo dobrý. Co mám koupit po Trinitě? Co se ještě tak hraje? Sunfire. Jak se to píše? Sunfire Cape. To ne, Fire? Sunfire. Jako sponíčko. Slunce, oheň, Cape. Jo. Nastojíme na Vardě třeba. To zjistíme. Aha. Ty pičo, vole, to je Game Sense, kámo, to jsem prostě bůh, vole. Tady stojíme na Vardě, ty vole. Já zkusím někoho vám přitáhnout. Tak, pojď naskoušej. No, dobrý. Dormo. Ty. Dobrý, pušuj ten top, jdem mi. Nemůžu defovat celé 4. Klasická 4-1, jo? Jo, jo. Mám furt ultu, jo? Stahuj to, a dobrý. Nemusíme, jsme silnější, jo, aha. No, nejsme, nemáme to. Dobře, Láďo. Můžeme jít tohoto typka? Jo. Hoši, vy jste bozy. Nice, jdeme. Zvedetko šlo za tebou až nad... Jo, pojďte ten bot, endem to. Jdeme bot a jdeme end, jako. Ne, už to nebaví, vole. Holy shit. Jdeme, Marek. Jdeme. Já jdu na tu misku. Pojď finish, jo? Jo. Bacha má účko moje, jo? Silas. Dobrý, jenom tancujme, ale holy shit. Ježiš, jsou ez. Help, help, help. Jdu vám. Tam jdeme. Ulti. Jsem toho draka? To je draka. Jo. Bacha, channel. Držím tam. Otečme. Protektěte to Severo, vyhrajete. Já tam běžím. Dobře, Sivir. Toho kleda zabijem. Já nevím, co mačka. Dobrý, pušnou vědny. Já jsem mačkal všechno. A už to otočte. Jdeme. Pata. Půjde engage někdo? Paka musí jít, jo, tak. Nice. Jsem endovat. Jdeme endovat. Easy! Leapovi! Nice! A je to nema.
A to mají docela na to. Kdo tam je tomu čelí? Poslední? Nevím. Jak kdo tam je? Edward? Vyhrál ve čtyře? Ha, jde. Oh shit. Jo, to byl týma neviditelný. No jo, ty vole. Kuše by test. Na vůbec nedošlo. Ty vole. Tady oni hrajou ve čtyrek. Tohle jde do konc, no. Co se to je? Ale už. A houba je tady? Fuck. A jo, tak to ti vyšlo vždycky jenom jako jeden na schvál. Se snažím nabejt ti toho Amumu, ale on na mě nechce. Já jsem tam všaký na schvál. Jakoby. Ohohohoho, Timo vylez ze steltu a okamžitě dostává obuškem přes držku. Už jsem posral, kluci. Nebudu vám lhát. Nevadí, aspoň to bude 2-1, to je jako jí. Ne, nevím. Nebude, vole. Nebude, ale... Posral, ale. Ho, jdeme. Oh. Ty vole, to fakt roznej tank. Dobrý už je, ale umřel. Nemá engage. Maka houby, furt tady jsou všude houby. Já mám slovo... Ne. Marko. To je Brandt. Hezky se vyvětil. Aj. Pojďte na něj potočit. Jdeme! Skoro bych řekl, že jsem to pouměl, kluci, teda jako jo, se no. Hádat, jako. Je pravda, že ty houby nedávají vůbec okřelí, Ondro. Já mám kill! Nice! Kill steal. Jsem spokojený. Kill můžeme steal. Klidně můžeme vyhrát. Prohrát. Ne, vyhrát. Takhle. Nechci prohrát. Jo, taky ne. Čo, tak pojďte přes poleš, jdi. Ježi. Ještě pojď! Jo, měl to dobrý momenty.